Dobrý den, vítejte ve světě multimediální skupiny Mafra. Jsme významným vydavatelem seriózních českých deníků. Naše produkty rostou na papíře i na internetu. Mezi naše média patří i televize nebo nejposlouchanější rádio na českém trhu. Oba naše celostátní deníky toho spojuje víc než jen stejný vydavatelský dům. Například tradice, kvalita, prestiž i odpovědná žurnalistika. Nejčtenějším deníkem hlavního města je bezplatný deník Metro, které si v Praze a dalších téměř 50 českých městech přečte přes 400 000 lidí denně. Náš titul 5+2 je nejčtenějším bezplatným týdeníkem na českém trhu, který čte každý týden téměř 1 000 000 lidí. Pozadu nezůstává ani náš další týdeník, společenský magazín Téma, který přináší každý pátek velké rozhovory a silné příběhy. Náš vydavatelský dům se výrazně prosazuje i v dynamickém online a mobilním prostředí. Mnohokrát oceněný portál iDnes.cz doplnili nové služby Express.cz a Plejtvák.cz. Televize Óčko se za 14 let své existence stala nedílnou součástí českých domácností. Momentálně ji každý měsíc sleduje 2,5 milionu převážně mladších diváků. Tradičním médiem s velkým potenciálem zůstává rádio. Kromě nejposlouchanějšího českého rádia Impuls máme v portfoliu i Rockzone. Jeden z největších českých virtuálních operátorů nabízí internet zdarma již pro 200 000 zákazníků. Tiskárny Mafra Print jsou nejvýkonnějšími tiskárnami novin v České republice. To vše je multimediální skupina Mafra.